Brookshire si poradila několika. Brookshire proti Satoranské. A dává. Právě Brookshire, která má 8 bodů, teď může přidat 10. Krásně si vymíchala. To daří lépe než její spoluhráčka. A Brookshire. Vodní útok patří v druhém poločase. Série neúspěšných. Právě Brookshire skóruje. Herní činnosti nejlepší v celé šance, že bylo. Devon Brookshire vrací staní. Ezzy McBagger, Majtek Asorla číslo 5 a s číslem 8 dnes kapitánka Veronika. Na další družskářce. Fandové byli možná na tomhle místě zvyklí na Proktrovou a 3 body. A vidíme první dobrou souhru nahrávek. Teď si dobře nahráli. Hostující na útok. Brookshire hraje 1 na 1 proti Monice Satoranské. A nakonec se dokázala prosadit. Ale Sara Rukanen opět kombinuje s Devon Brookshire, ta střílí za 3 body a tentokrát. A teď chyba v obraně. Na Brookshire. Sara Rukanen sice měla Rozehraná. Brookshireová. Výborně kolem Haláckové obtočí. Přes tento více než pohodlný náskok domácí nehodlají polevovat v obraně a zkouší si. Petrováš a pod kašem Brookshire to skóruje. Brookshire našla Rusiňákovou a to už musí být 2 body. Hodně, ale míčí sebrala Finková. Kaiserová. Brookshire má přesnou ruku. Brookshire hraje přes Hálovou a znovu skóruje 4. Vzhledem k tomu, že má naražené koleno, tak hráčky Ostravy ve 4. Kaiserová to Brookshire 1 na 1 proti Staňkové. Uspěla na To, o čem jsem mluvil, skvělé náběhy, Trutnová, opět se tam Rukanenová. Devon Brookshire se poradila. Konstantinová vrhá se do útoku, nachází Brookshire a ta dává. MS Hof versus Kara Trutnov. Kara Trutnov má zatím 1 bod k dobru. No a teď ještě další 2 navíc. Brookshire koš s faulem přes Alžbětu Levínskou. Stále tam ale slán 2 soupeřek. Paňánky si dokážou docela. Sara Rukanen. Poprvé je Devon Brookshire a Devon Brookshire. Je to Ezzy McBagger s číslem 4, potom Gabriela Andělová a základní petici Domtinové. Devon Brookshire pod košem skóruje. Konstantin. Stalo se ale i tak, Kara Trutnov zůstane v útoku i po střídání ze 20 Polská Praha do hry. Eliška v zápětí ztratila míč, Aneta Finková ho získala. A Devon Brookshire si poradila proti útoku 12. Tak nyní to byla pro mě příznivější
výsledek do druhého poločasu. Brookshire má možnost na střelu a dává za 2 body. Králové. Nicméně Brňanky se nedostali na míč. A ani po zakončení Líčí teď trochu zlobí s těmi střelami. Což se nedá. Krásná přihrávka na Brookshirovou a byla zahraný pick and roll. Ale Devon Brookshire odpovídá. Chtěl jsem říci, že to zůstane u srovnání. Rukanen nasazovala ke střele nakonec Devon Brookshire. A tam si vteřin na zakončení hostujícího týmu. Brookshireová dostala výbornou přihrávku. Domácí agresivně. Brookshireová, Kanenová, Brookshireová z podkoše. Duel to byl velice zajímavý, ale díky dobrému nástupu domácímu týmu Dá body Devon Brookshire po přihrávce od Kariny Konstantinové.